Po utkání v Ústí nad Labem s výsledkem 1-1 jsme poprosili o zhodnocení tohoto utkání Karla Havlíčka, tedy trenére. Jak jste viděl dnešní souboj? Tak jako asi všechny předcházející, skoro všechny předcházející, protože bohužel obrovskou chybou zas posadíme domácí na koně. Udělali jsme obrovskou chybu Jirkou Lindrem. Pomalý domů, takový těžší sice, ale myslím si, že to mohl vyřešit líp. A naštěstí se nám po standardce dobře zahraný podařilo vyrovnat a už v prvním poločase jsme měli takový 4 obrovské šance, kde nám to srazili zase v Malém Vápně, něco podobného jako ve Frýdku. Bohužel nám chybí kvalita, klid si myslím, klid s kvalitou dohromady v ty konečné fázi, protože už v prvním poločase jsme měli dát 4 góly, v druhém poločase jsme dali tyčku, Jirka Miker, když šel sám na bránu, tak mu to brankař chytil. Pak jsme šli ještě jednou Jirkou Mikerem, který nahrával Pázlerovi, na kterého byla, nechci brečet, ale jasná, evidentní penalta, nic. A bohužel jsme to zkoušeli zdolávat až do konce a zase jsme to nezdolali a vlastní chybou prostě ztrácíme. Kdyby nepřišlo to, ta naše chyba, takový normální góly my nedostaneme, no prostě si jedáme sami a to je špatně. Post golmana je pro letošek strašně zakletý. Jak budete mít s paní? S paní. S mojí paní uvidíme, ale s paní jako takový samozřejmě není dobrý. Výhra v Teplicích je zase zapomenutá. Je to pohár. Zase jsme nevyhráli v druhé lize. Samozřejmě tady to bylo trošku těžký v tom, že Arma byla povzbuzená novým trenérem, všichni samozřejmě okamžitě šlapou na víc procent, ale i tak bych řekl, že jsme se s tím počastovali dobře, vytvořili jsme si hodně šancí, hodně přechodových fází, dobře zahraných až na ten závěr, kdy jsme prostě nedali klid do ty koncovky a vždycky jsme někoho trefili. Dobře, ztratili jsme na severu Čech 2 body, ale přeci jenom, koho byste vyzvihnul v tom utkání, protože ta hra opravdu měla parametry. A já si myslím, že jsme hráli dobře v Teplicích, hráli jsme dobře i teďka tady, relativně dobře, zase bohužel jenom s bodem, ale myslím si, že hodně byl vidět, oba dva stopeři si myslím, že hodně byli vidět. Když bych měl vyzvednout další hráče, tak bych řekl, že dobře celkem hrál Honza z Chejbalu, dobře hrál Suky, Sukeník Igor a Miky měl dát gól ve dvou šancích, jednou dal tyčku, brankář mu to bravurně chytil a zase by splnil tu roli útočníka koncového, bohužel nám to nesplnil a co se týče těch hráčů, který asi byli nejvýraznější, tak to byly asi tyhle. Po 14 dnech, opravdu hektických 14 dnech, vás nyní čeká normální týden, takže jak se z této ztráty dvou bodů zotavit a co jim myslet na Vítkovice? Tak my jsme měli přesně za 14 dní jsme měli 5 utkání, což je porce obrovská. Bohužel tam máme jenom jednu výhru v poháru, 3 remízy v druhé lize a 1 prohru. Chtělo to možná místo poháru víckrát vyhrát doma nebo víckrát vyhrát v druhé lize, ale podle mýho to je jenom o tom, aby jsme v tom zakončení byli trošku na tom míči klidnější a třeba i tomu hráči, který nám to sráží, tak to zasekli a vyhnuli se mu a uklidili to třeba do prázdné brány. Pár okamžiků po utkání Arma Ústí nad Labem, FC Hradec Králové s výsledkem 1-1 jsme poprosili střelce jediného gólu od roku Martina Noska o zhodnocení, takže Martine, jak jsi viděl dnešní utkání? Tak samozřejmě chceli jsme vyhrať, navázat na pohár z Teplic. Víme, že by se nám moc nedarí a išli jsme s tím do Ústí, že tu vyhráme a prvý počas si myslím, že jsme tam mali dost centrov, dost šancí na to, aby jsme šli prvý do vedení a bohužel potom jsem já dal super na koně, aby jsem povedal, že jsem nemal dávat malou dymu, já jsem to mal nezhrať hore, dal jsem to na Jirku. Jirka se snažil dobře kuličku. Výtočnou chybu jsme spravili, by jsem povedal zadu. Do počasu se nám podarilo ještě vyrovnat. A já jsem stále věřil v to, že tu dneska vyhráme. A tam bohužel druhý počas byl taký, když jsme se tam aj dostali, buď jsme tam nemali kvalitu, alebo jsme byli zbrkli. A body pro nás málo.
Berna písnička. Inkasovali jsme jako první. Čím to je? Nekoncentrovaností nebo proč? Já bych sem nepovedal, že nekoncentrovanost, ale já nevím, já to berem prostě na seba, to byla moje chyba, to mám hrať hore a my sa utápame koľkokrát v tých prihrávkach dozadu, hovoríme si to a ja som to mal nahrávať dopredu a také situácii by ani nedošlo, lebo ja si myslím, že oni dovtedy nemali nič, možno z jedného rohu tam zakončili, ale nemali nič. V druhém poločasu sme přece jenom šance měli, ale útočníci je neproměnili. Tak my sa do tých šancí aj dostávame a no bohužiaľ nedáme gól.